Dámy a pánové, a v tuto chvíli, když už jsme u těch vánočních rituálů a takových těch zvyků, jako byla právě ta předvánoční domácí zabíjačka, já tak jakoby volně přejdu k dalšímu rituálu, k takzvanému, není ještě to moc známý rituál, ale myslím, že bude stále úspěšnější, k takzvanému vánočnímu lamentu. Zaposlouchíme se spolu nyní do vánoční lamentace nad tím, co asi přijde. Lamentaci o tom, co bude. Děkuji.